Takhle tam stojí jak dement. Takže zdravím všechny lidi, co tam u svého nového videa a dneska to bude ze hry Counter-Strike Global Offensive 2. A dneska jsem si pro vás připravil mod Premier, jelikož mi chybí poslední hra do toho, aby jsem získal nějaký rating, a zároveň vás vítám u svého prvního videa na svém novém YouTube channelu, který se jmenuje Laser Gaming, nebo nějak tak. A jdeme se do toho rovnou vrhnout. Tak jo, jdeme přímo do hry. Doufám, že budu aspoň nějak první nebo něco takového, protože čím lepší, tím lepší rating. Pokud jste se divili, že mám takový špatný obraz, tak to je kvůli tomu, že hraju na rozlišení 4:3, protože je to takhle milionkrát lepší. A vypadá to, že půjdou lidi na short. A jdeme rovnou, koukám, že můj tým docela prohrává. A nemám moc aim teda dneska, jo. Ale můj bože, ježišmarja. No, tak to je jedno, je to moje první hra. Nejsem nějak rozcvičený nebo tak. Na Ačko to nevypadá, vypadá to na mid. Vypadá to správně na mid. A ty co tady děláš? No nic, půjdeme... Going B, I think. One short. Dostal hlavu, ale nechcípl, to je nějaký divný. One short, one side, one short, one side. One short! No, můj aim nevypadá moc dobře, ale to snad nevadí. To je z toho, že natáčím, jako já většinou vždycky jsem první, ale jsem teď nervózní, jak natáčím, protože se snažím ukazovat své skilly. It's A, I think. Nevím, nic, pomoc. To mě blokují teammatey, nádhera. Au, 6 HP. One rep. Nádhera. Sorry. No nebo. Jo, doufám, že se vám tohle video bude líbit, protože vlastně je to moje druhý video, co natáčím, když tak můj kanál máte tady. Můj main kanál, mám tam video teda z Fortniteu, ale Fortnite už mě tak nebaví, jak Counter-Strike. A to je tak jediný, co bych vám k tomu řekl, no. Mid. Sorry. Já se vezmu tvoji M-ku. Ještě se podívám takhle. One go B. It's me. Au, tak to nechápu docela, jak mi dal. Mid. A teď vyběhnu na mid a dám tam krásnou hlavičku. Ta bude. Ok, tak nebude, no, ale dal jsem aspoň kill, to je hlavní. Short one go window. Aha. Věděl jsem o něm, ale...
GG. Nejde nic. Tak jo, teď to bude tak, že musím něco zase udělat já. Díky na tu krásnou hru. Tak ne, kdyby mě Devil neblokoval. OK, bude ještě zajímavá hra tohle z toho. Jungle one. To je strašný tým. Good job. Fake grab. Sorry. Já jsem mu to říkal. Jenže to je prostě zbytečný, těm musím cápkům něco říkat. OK, cápek píše noobs do chatu, oh. Víte, co to znamená? Teď víte. Teď bude hlava za hlavou. To vám říkám na 100%. Víte, co to znamená? Teď čumte. Teď bude hlava za hlavou. Já mlčím. Já nemám slov. Já možná zkusím 5v1, jinak to dopadne špatně, protože borci docela nedávají, no. Teď bude hlava za hlavou. On má vypol. One connect. Stay here. Kdyby tam zůstal, tak by nechci po... Já mlčím už fakt, ty vole. A možná půjdu tady hezky záda. On sprintí, tak nic, já nebudu říkat nic už radši. Jen to střelilo všude jinde kromě ksichtu a přitom jsem měl na ksichtu. Team, why you push orange? What are you doing? Why you go? Takhle tam stojí jak dement. No push. Co to je za tým? Echo. Play Echo. Mid. One connect. No mid outside. Tak, teď ses mega prozradil, gratuluju. Nevěřím. Thank you. Já jim ukážu, jak se to hraje, vole. Takže... Tam to se nepočítalo, jak jsem řekl, jasný. To se nepočítalo. Tak, teď jsem se totálně zdržel. A... Já jim ukážu, jak se to hraje. Dneska jsem dostal krásné ponožky. Let's go. Já už mlčím. Kupuju dálky. Já jsem se totiž dneska nerozehrál, no, to je tím. Si vždycky v kreativě dám třeba 500. Já jsem řekl kreativě, no to je jedno. Třeba vždycky dám 500 kg v tom, v tréninku a pak až jdu hrát.
Co tam dělá? Prostě on ho nechá projít ten žlutej. Ten oranžový umřel tak nevím. Beast ven. Check ninja. Good job. Ne, teď jdu hrát s AKčkem. Teď to tam bude padat. Rough P maybe? Maybe. Co se koupil ten oranžový? Nevím, co si koupil. Já kempem hezky Andřík. One short. Jako kdybych to neříkal, viď? OK, no, tak jdu zkoušet klačovat. 1v4. Docela se mi hodilo, že měli málo HP, no, ty dva poslední. Wait. Ale mám trošku lagy. Mě budou překážet, tak jim budu dávat damage, no. One cut. A underpass. Good job. Nevěřím. Já doufám, že to bude mít aspoň nějaký zhlédnutí tohle video. Já jdu na mida, ale já se na to můžu vykadit. Tam jsou dva, tu mou jungle. Jsem dost takový. Nepíkuj s revolverem. Ne, tak... Prosím, vyhraj to, prosím. Co to mám za tým? Left. On nemá headphones prostě. Proč nereloadne? Reload. To ne, tohle já nemůžu. Nikdy, nebo jako můžete, jo, ale... Zkuste nehrát s randomákama, nevyplatí se to. Dobrý 3 palác, super. Vždycky chodí palác 1, to je pravidlo, protože když jste tam víc, tak se tam pletete a není to dobrý. Koukám, že už nám 2 vtípli. Flashuju. Proč mám tak stupidní teammatey? Jo. One mid.
Já nevím, co mám dělat s těma sápkama. Shift. Já už nemám flashe, aha. Víra na... Ale... Co to je? On prostě má nulový hitboxy. You have zero hitbox. Jeho nejde trefit prostě. Yes, necháme tam tohle disco, dáme. Pořádně. Yes, jdeme na ně. Čím na to? Two side. Jo, aha, jemu to vlastně nedá flash, jako... Zapomněl. Jo. One jungle, one side. Strašný jungle to bylo. Info. Já mu nevěřím, kámo. Jebna z těch teammateů, ty vole. A nevím, kam mám jít vůbec. Já jsem možná jedinej schopný v tomhle týmu, kdo dokáže dávat aspoň nějaký hlavy. Mid. One shot. Kitchen one. One shot. One side. One shot. He defusing. Come on. Říkám ti drop do fire, Sorry. nevím co. Nerozumíš, demente. No vím, že prohrajem, tady to. Ještě si zkusím trošičku snížit sensitivitu. On prošel, one jungle. Ale jemu to... Alebo jdeme na další, no. Takže teď už to snad půjde. Jdeme to vyzkoušet tady takhle. Let's go. Takže opět tam to vybral Mirage. Takže tady tu druhou hru vám dám tak, aby to nebylo to zase tak dlouhý, takže dávám sem spíš ty jako nejlepší záběry z té hry, co budu mít, nebo tak. Proč hraju na tak nízkém ratingu? Já nechci mít tak nízký rating. Bench.
Web's last. Purple. Dobrý. Ty vole, musíš mě blokovat. That's rotate, guys. Jo. Ta hra se zatím vyvíjí dobře. Under palace. City. Ticket. Jungle. Check. Short and short. Plant. Less short. Green, less short. Nice. Já se nerozvím. Sorry. My bad. No problem. Fight smoke city. Třeba to tam dojde, nevím. Jungle. What the fuck? Under palace. Jungle AVP. Don't pick. Nice. One side, be careful. And one city. One palace, one city. Nice. City. Left. Grenade. No. You stressing me. Sorry. No problem. Jsem opět první. Nice. Okay. Maybe coming from behind, look behind. Short. Nice team, nice. Sorry. Again. No, bro. Nice flash. Okay, thanks. Oh my god, Ender Palace. Okay. Go away. Window. Go B. Oh, back. Okay, good. Už jsem zase první, koukám. Blue, don't pick. Short. I think next one is gonna be Mark. One side B. Blue. Bomb. Maybe we can go A. Tak to byl nejhorší. Smoke, co jsem kde udělal. A mám Under Palace. Oh my god. Hey, is screen side, eh? No.
Nice try, nice. Mid, Tot sufletul meu peste. nice. We have bomb, we have bomb. One ninja. Oh my god. Under palace. Bomby stairs, playtime. Last one is very low. Good job. Nice. Oh my god, ramp. Mid. Joy. It's B. Oh my god. Oni tam přišli, kámo, jak... GG, vypla se mi webka, zjistil jsem to až teď. Ale to nevadí, ještě že nahrávám. Oni tam přišli jak... na másle úplně jsem si je tam všechny sundal. Good job. Nice. Thank you for the game team. Takže jo, uvidíme, co máme za body. To si děláš, kozy. Tohle je tohle z toho. Proč mám tak malý rating? Však hraju jako god úplně. No nic. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, zanechte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.